Tady jezdí s kojenským povozem, jsem teďka na Kubě. A může se ti taky stát, že prostě žiješ v takové chýši jako tady za mnou, jo. Ale rozhodně tady není zvykem, aby někdo vlastně třeba víc nemovitostí. Tak jak můžeme u nás v České republice, máme vymahatelnost právní. Čekám na výletní loď za mnou, jenomže vypadá, že nebude startovat dneska, protože není benzín. Jeho sestra je doktorka, vydělává $80 měsíčně a dům tady ve Vinales stojí přibližně $120,000. Tři kilometry za hodinu, samé díry, to jsem ještě nezažil. Máš prostě cestu, kde jsou díry a vedle ní je další cesta udělaná, kde prostě lidi tu cestu objíždějí, tu původní. A je to hliněná cesta, takže hrozné. Pak dochází benzín, na benzín, co jsem zastavil, tam není žádný. A na nějaký převrat to tady jako vůbec nevypadá, jak jsem se bavil tady třeba s místním taxikářem. Tady jsou lidi strašně zvyklí na to, co mají a nechtějí změnu. Tak u nás to jde. Ale pokud žiješ tady, na Kubě, v komunistickém režimu, tak je to pruser. Lidi hodně přemýšlí nad tím, jestli mají koupit 2+1, 3+1, jaký byt mají koupit, v jakém městě mají koupit. Přemýšlí hodně nad tím, jestli jsou cashflow investoři, jestli spoří do nemovitosti, nebo jestli mají mít 300 tisíc nebo 350 tisíc. Co kdyby jim nájemník jednou nezaplatil za ten rok nebo dva, co tam bude, jak se ho potom zbaví. Lidi hodně přemýšlí. Někdy až moc a zůstávají stát na startovní čáře. Jenomže může se taky stát, že žiješ v zemi, kde nic takového jako tady jezdí prostě ještě pořád na koních s koňským povozem. Jo, tady jezdí s koňským povozem, jsem teďka na Kubě. A může se ti taky stát, že prostě žiješ v takové chýši jako tady za mnou, jo. Ty nemáš nic, kde máš jednu místnost a tam žije celá rodina. Nemáš vodu, nemáš tam prostě nic. A prostě nemáš na výběr. Jo, jsou tu Airbnb bydlení, jako třeba tohle, kde bydlím já teďka. Ale to tady nebývalo. A rozhodně není zvykem tady na Kubě, aby někdo vlastnil, aby lidi vlastnili auto svoje vlastně, protože tady je extrémně drahé. Já si pamatuju, jak moji rodiče vydělávali pár tisícovek měsíčně. Každý z nich pár tisícovek a nové auto stalo třeba 70 tisíc. Jo. A dneska je prostě situace úplně jiná. Lidi fakt moc přemýšlí a bojí se udělat ten svůj první krok, jenomže někdy není na škodu podívat se třeba do země, jako je tady tahle. Teďka jsem v Trinidadu a tady se třeba pase kůň. Na ulici, tady nejsou ani cesty pořádně nic. A tady je to opravdu šílené, tady to opravdu člověku otevře oči, řekne si, co doma máme, jak je to skvělé. Tady komunismus, trošku možná volnější v některých směrech, v tom smyslu, že někdo tady může vlastnit tady tenhle ten biznis, jako je tady za mnou. Ale rozhodně tady není zvykem, aby někdo vlastnil třeba víc nemovitostí. Tak jak můžeme u nás v České republice, máme vymahatelnost právní a můžeme se o cokoliv opřít, když je nějaký problém. Pokud někde zahučím a prostě mi biznis nevyjde, tak co udělám? Prostě našetřím si znovu pár stovek tisíc a koupím další nemovitost nebo začnu znovu. Tady taková nějaká chyba může znamenat úplně prostě fatální přešlap a už se z toho člověk nikdy nespamatuje. Nebo skončí třeba ve vězení, nebo prostě je to komunismus, je to úplně něco jiného, než jak je to u nás.
Máme tady klimatizaci. Tady je odvod vody. Odpadní. Kam to asi vede? Tady. Je to koč. Šup. A jdeme dolů. Prostě normálně to vyflusnou ven na ulici. Tady začínají být turisti, už to není jak to bývalo třeba před 10 lety. Ale pořád ta infrastruktura tady není vybudovaná, pořád tady nejsou cesty, jak máme u nás v Česku. Pořád tady ten právní systém je úplně jinak postavený. Mě zastavili policajti, jsem si půjčil auto. Auto úplně obyčejné, půjčit si mě stálo přes 2000 na den. A to je extrémně velká částka, tady na tohle ti místní lidi jako v žádném případě nemají. I pro mě jako pro turistu je to dražší věc, třeba v Anglii mě stojí 1000 korun na den, v Česku to je něco podobného, tady přes 2000, takže jako ty auta tady prostě nejsou. Tady jsou auta na ulicích staré Ameriky, třeba 50 let, 70 let staré. A nebo evropské auta, které jsou strašně staré, nebo žigulíky, moskviče a podobně. A cokoliv tady začít prostě je problém, to co máš, tak s čím se narodíš, do jaké rodiny se narodíš, tak to prostě budeš mít celý život. A šance na změnu je prostě nulová. Tady je nulová šance, tady se nepostavíš na vlastní nohy. U nás můžeš, v Česku můžeš se postavit na vlastní nohy, v Česku se každý může postavit na vlastní nohy a zlepšit svoji situaci. Tady to prostě nejde. A pořád i tak u nás v Česku, kde máme proti tady téhle zemi, jako je Kuba, neomezené možnosti. Prostě v očích Kubánců, kdybychom řekli, jak se tam máme, tak to jsou prostě neomezené možnosti. A oni by se nám prostě divili, že jak to, že jsme s ničím nespokojení, že nám nestačí peníze, které máme, výplata a tak dále. Prostě zapneš televizi, máš tam desítky, stovky programů, které chceš, máš na ně, můžeš si předplatit ten internet. Tady není ani internet. Tady prostě musíš si koupit speciální kartičku a jít na hotspoty někde do parku a tam se modlit, že prostě se přihlásíš na internet, zadáš tam číslo a můžeš hodinu surfovat, nebo třeba tři, jo, ale já jako turista mě prodají tady na jeden pas jenom tři kartičky, to znamená třikrát po 3 hodinách nebo po 1 hodině, záleží, co budou mít. Obchody tady prostě nic nemají, tady prostě jsou obchody nějaké, je problém je najít, ale stejně tam nic není, nekoupíš prostě chleba, sýrek nebo salám, jak jsme zvyklí u nás. Co se týká restaurací, tak jsou ceny stejné jako u nás, měly dražší. Teď jsem tady čekám na výletní loď za mnou, jenomže vypadá, že nebude startovat dneska, protože není benzín. Prostě není tady benzín, tak turisti, co tady jsou, tak jich tu moc není, teda je ráno. A teda 10 hodin, u nás je kolik? 4 hodiny odpoledne. Takže turisti, co tady přijíždějí taxíkama, co tady přijíždějí autobusama, tak na tom budou stejně jako my. Prostě stane se, že přijedeš někde, chtěli jsme se pojet do nějaké laguny, protože mám cestu 4-hodinovou před sebou, 300 něco kilometrů řízení v autě, tady auto z půjčovny, a říkám si, zkrátíme si to tu dlouhou chvíli za tím volantem a půjdeme se podívat tady do laguny na lodi, jenomže jestli není prostě benzín, tak tady všichni skysnou a nikdo se na nic nepodívá. Takže i tohle se tady úplně jednoduše může stát. A sedáme, pokračujeme dál. Ta cesta je tady šíleně nudná, máš tady prostě rovné, dlouhé cesty. Rovná cesta, já nevím, třeba 5-10 kilometrů bez jediné zatáčky, strašně nudné, ubíjející a vůbec se netěším na ty 4 hodiny řízení teďka přes Havanu dále do Vinales, takže to bude hodně zábavné. Zajímavé je, jak si tady každý prostě přihazuje ty peníze, vidí turistu, třeba v Havaně jsme měli parkování na jednu noc, auto parkování na jednu noc, protože na ulici ho nemůžeme nechat stát. Tak jeden
dolar, jeden CUC, CUC je zkrátka CUC, CUC, to je i přesně jeden americký dolar. To je prostě kurz, který je pevně spjatý s americkým dolarem, tady kubánský CUC, kubánský dolar, přesně spjatý s americkým dolarem. Tak jeden dolar přes noc parkování, ale tím, že nás tam paní domácí ukázala mi, kde to je a domluvila mi to, bylo asi 2 minuty pěšky od domu, kde jsme bydleli, tak si přihodila 4 další dolary, jo, a mezi tím oni se rozdělili, prostě neznáš poměry, je to marné tady, jo, takže v těchto těch státech člověk, když nezná poměry a nedokáže se orientovat, tak je hloupý turista a platí strašně moc peněz navíc. Tak samo jako kafe, jídlo tady pro místní lidi stojí 20x méně než pro turisty, 20x méně, oni mají svoje speciální měnu, speciální dolary, které turista normálně nedostane, to nikde nesměníš, to je prostě uzavřený systém a ty se k těm penězům jen tak nedostaneš, pokud tady třeba nebydlíš, já nevím, měsíc, abys zjistil, jak to funguje, jo? Ale jsi hloupý turista jako já, jsi tady prostě na necelé 2 týdny, tak se k tomu nedostaneš a platíš částky, které jsou dražší než u nás v Evropě. Jo, takže i když tady lidi vydělají x násobně méně než u nás, jo. Takže tady takhle funguje systém. Kuba, komunistický systém, těžce nefunkční. Nemyslím si, že to je jenom o komunismu, co tady nefunguje. Myslím si, že i ten národ je takový, má to zvláštně tady celkově postavené. A můžeš se někdy přijít podívat. Každopádně doporučuji hodně tu cestu plánovat, hodně plánovat. Není tady moc jídla, kde kam zajít, se normálně najíst. Je to prostě problém. Lodě tady nemají benzín a další ještě nástrahy. Čekám, co nás ještě tady potká. Nakonec jsme se dostali. Jsme na lodi. Skvěle. A nevím, jak to bude slyšet, je to vítr. Každopádně jsme se museli dostat na listinu, na pořadník. Takže až se naplnila loď, lidi, co měli pořádník před náma, zavolali nás, takže po nějakém čekání, chvilku frustrace, čekání na to, jestli bude benzín, nebude, jsme na lodi, takže super. Za mnou je dům, tady tenhle zelený, který dostali místní lidi od vlády, které dostávali kdysi, dneska už je nedostávají zadarmo, ale kdysi je dostávali ještě od Fidela Castra. Dneska už je tady jiný prezident, před tímhle prezidentem byl Raul Castro, toho moc neměli rádi. Fidela Castra tady moc rádi mají, hodně ještě pořád, i když už nevládne, že samozřejmě. A máme tady průvodce, tady místního člověka v Národním parku ve Vinales, který nám tady právě všechno vysvětluje, jak to tady chodí. Jeho sestra je doktorka, vydělává $80 měsíčně. A dům tady ve Vinales stojí přibližně $120,000. Takže a auto, ve kterém jezdíme, stojí $80,000. Jo, běžný Peugeot 307 nebo co to je, u nás bude stát tak $600,000. Tady stojí tak, nevím, prostě $80,000. A měsíční plat doktora je $80 měsíčně. Takže šílené. Jinak tady tyhle doutníky, které teď kouřím, jeden z nich, tak tady pro místní trh z toho vyndají nějakou střední část z té rostliny, z toho listu a s tím vyndají 95% nikotinu. Takže pro místní trh ten doutník má pouze 5% nikotinu, tady tento, nemotá se s něho hlava, není návykový. A pro export mají plných 100% nikotinu, protože chtějí a ti lidi jsou prostě závislí asi. A chtějí, ty cigára pořád kupují, ty doutníky, takže 100% nikotínu koupíš u nás v Česku, takže ten samý doutník prostě koupíš u nás, ale má jeden problém, má o 95% nikotínu více než tady, takže je skvěle. Mám rád doutníky, jsem rád, že nemá nikotín, jenom 5%, takže super. Za mnou, tohle teď si nejsem jistý, co tohle je, a se zeptám později. Jinak prošli jsme tady, ta farma, kde teď jsme, tak tady jezdí lidi na koních, vzadu ty, všude, co jsou kolem ty skály a hory, tak to vypadá úplně jak v Thajsku. A je to tady krásné. Konečně bych řekl, že Kuba, vypadá dobře, až doteď. Jsem tady asi 10. den, nebo
osmý den jsme tady. A za celých 8 dnů nic moc a až dneska bych řekl, konečně zažíváme pořádnou Kubu. Tady ve Vinales, jestli pojedeš na Kubu, tak rozhodně musíš jít tady, to je výborné místo. Nic, tu je teďka dohnat, poptat se, kam půjdeme, podívat se na nějaké rostliny, z čeho se dělají tyhle doutníky, podívat se, kde se pěstuje mango, kde se pěstuje káva, protože kávu, kterou jsme tady před chvilkou měli, presíčko, bylo z místní farmy a bylo výbornou kávu si tady dělají místní. Srovnávám za sebou asi 3¼ hodiny dlouhou cestu v autě na pláž, hodinu a půl, kde jsme nemohli dojet pár kilometrů před koncem, asi 2 kilometry. Cesta byla tak mizerná, že už 20 kilometrů byla mizerná a pak ty poslední pár kilometrů tak špatná, že jsme jeli fakt 3 kilometry za hodinu, samé díry, to jsem ještě nezažil. Máš prostě cestu, kde jsou díry a vedle ní je další cesta udělaná, kde prostě lidi tu cestu objíždějí, tu původní. A je to hliněná cesta, takže hrozné. Pak dochází benzín, na benzín, co jsem zastavil, tam není žádný. Tak se zastavíme aspoň tady, téhle architektonické památky Kuby. To tady namalované na stěně. Je to něco jako vývoj, prahistorický vývoj tady na Kubě, v této části Kuby. Jsou tady nějací dinosauři a lidi a já nevím co, trošku to tady spolitizovali, protože v roce 1959 ten umělec, co s tím přišel, archeolog teda, tak říkal Castrovi, že má nějakou vidinu úspěchu, takže to spolitizovali celé, tak teďka tady jezdí prostě turisti, je to turistická atrakce, jo, Kuba. Jinak Kuba je jako taková zklamání a to docela velké, nic tady není. Teď to vypadá moc hezky na tom videu, nebo no, celkově to video vypadá dobře, fotky budou vypadat skvěle, ale nevím, proč bych někomu řekl, že má jedna Kubu. Nenapadá mě jediná věc, jediná mi napadá a to je, že tu tak nic není k vidění, že bych řekl, zavři se s notebookem nebo s psacím strojem někde do chýše, pusti tam klímu a začni něco psát, skládat, budeš nerušený úplně. Rozbité cesty, benzín, chybí na benzinkách, jo. Mapa ti ukazuje, jestli někde dostaneš za hodinu a 15 minut nakonec, to jsou 2 hodiny, protože cesta je tak zničená, že prostě tam nemáš šanci ani dojet. Já měl jsem strach o auto, že tam píchnu kolo, protože tam moc ani auta nejezdí. A jsou 33 stupňové vedra, no a s dcerkou 2,5letou by to nebylo moc zrovna příjemné stát někde u cesty a čekat, až nás někdo třeba odtáhne, kdyby praskla poloosa, tak špatná byla ta cesta, nebo kdybych píchnul kolo. Hodně se říká, že prostě Kuba je taková, kde byla Česká republika za doby komunismu, ale vůbec to tak není. Taková je Kuba a takový je nějaký můj pocit z toho, co my doma u nás v Čechách máme. A ne, že bychom si toho nebyli schopni vážit. Já věřím, že hodně lidí si váží toho, co máme doma v Česku. O tom to vůbec není, ale spíš jde o to, že už jsme si moc zvykli na to, že všecko máme. Všecko máme na dosah. Všecko máme na dosah. Všecko máme prostě, stačí se jenom odhodlat, stačí se jenom trošku motivovat, stačí si koupit knihu 2, 3, stačí se podívat na několik videí třeba na YouTube a stačí se zebrat někoho jako mentora, koho uvidím třeba na YouTube nebo já nevím, nějaký biznismen nebo sportovec, to jen nemusí být biznismen, může být sportovec, může být spisovatel, malíř, umělec, kdokoliv. Namotivovat se, vlítnout do toho a udržet se v tom směru, v kterém chci, jestli chci v něčem excelovat, tak prostě doma můžu, v Česku můžu. Pokud žiju v zemi, jako je tady, v komunistické, na Kubě a na nějaký převrat, to tady jako vůbec nevypadá, jak jsem se bavil tady třeba s místním taxikářem. Tady jsou lidi strašně zvyklí na to, co mají a nechtějí změnu. Tak u nás to jde, ale pokud žiješ tady, na Kubě, v komunistickém režimu, tak je to pruser. Takže buďme rádi za to, kde jsme se narodili a že nežijeme prostě tady.